Otče, když pocházíte z Moravského Slovácka, tak měla tam ta hudebnost toho kraje nějaký vliv na vás už od dětství? To je možný, protože já pocházím sice z Moravského Slovácka, ale ta osada, ve které jsem se narodil, to je dělnická osada. Jedna. Tam je sklárna, ve které pracoval můj dědeček, můj strýci a můj tatínek jako budoucnit skla. A tam byla kapela dělnická, kterou vedl vrátný pan Fenc, Němec. On měl dobře český a měl vídeňskou konzervatoř, čili ta kapela byla na úrovni. A kromě toho tam byl taky mužský sbor dělnický, který zase vedl pan učitel Obšil. On učil na Slovensku, ale byl to Moravan. Pan učitel Obšil. A ten sbor zpíval všechny Smetanovy a Dvořákovy sbory a Křížkovské, jo, všechno. Takže člověk to slyšával, víte, tak ty děti dobré věci hned od dětství. Ovšem nejvíc mě, na mě působila, když ta kapela hrávala při pohřebních průvodech. To bylo tak dokonale zahrané, já jsem jako kluk trnil klávia, tak já jsem si nemohl jít k průvodu, tak já jsem po polích, po chodníku až na stráň. A pak mě to 20 dní pořád vyčelo v uších, ta nádhera těch smutečných pochodů. Když bylo nějaké veřejné cvičení, tak jsem to slyšával z dálky, tu hru, a vždycky člověkovi z toho bylo jaksi smutno. Čím krásnější hudba, tím to bylo smutnější. Ale toto, protože je taky Terezička z Lizie, když slyšávala krásnou hudbu z dálky, že jí bylo z toho smutno. To byly ty dechovky, no, jestli tu křesťanskou naději na vzkříšení tam vnášejí do těch obřadů, no to je zase jiná věc, že? Dobře, a oči, jak tak vypadal ten zpěv teda? Tam na Slovácku, no, zase chramovice. Kostel ten byl ve Stráni a to byla zemědělská obec. A tam tedy jednak byly dvě kapely, čili to muzikantů bylo. A také lidé dobrý sluch měli a dobré hlasy. A tak když v neděli na Hrubě zpívalo, dejme tomu, tam bylo 400 lidí, 500 lidí, tak to něco znamenalo. To byl zážitek takový. Potom si vzpomínám třeba na Vánoce. Ono se to potom zvrhlo, tam zpívali koledy, se zpívali dlouho a zpívali všechny koledy, bylo pořádku, Jelecha Sanaša, a když hrála přitom ta kapela, tak to v kostele to práskalo, že to už bylo teda přehnané, ale jinak to bylo krásné. A mám zážitek z jednoho zkříšení, teda ještě nebyla elektrika, byly jenom svíce, všechny svíce, lustry byly rozřaté na oltáři, jak jsme se vrátili z toho průvodu, tak to jsem zažil takovou posvátnost, když bylo požehnání, potom svátostné, že jsem šel z toho kostela prostě úplně, jak byte, no, se zážitkem. A náš dědeček, když jsem se s ním domů, tak povídal sousedovi, který šel s ním, že takové krásné slavnosti, jako máme my katolíci, nemá nikdo na světě. No, potom jsem zažil způsob nácviku. U nás totiž v 38. roku pan kapela musel jít na vojnu a tak tam v náhradu za něho poslali z konzistoře nějakého německého kněze, řeholníka, misionáře, pátra Řehoře, aby místo něho tam prostě působil. Ale to byl teda dokonalý muž, pátra Řehoř. Ovládal všechno a taky uměl zpívat. A tak na Vánoce učili děti zpívat tu novou koledu bratři a sestřičky. A tak bylo to v neděli po požehnání, já jsem byl uvarán, kostel byl plný, pan farář stařičky chodil s breviářem a jsem tam někde ty kluky pacifikoval tím breviářem po hlavě tak pěkně, to otcovský. A pátr Řehoř vypadal mezi těmi lidmi jak sál. On, když si vstoupil, tak on byl nad těmi lidmi takhle. A tak vysvětlil jim ten text a teďka se zpěvoval. Bratři a sestřičky, pojďme na jesličky, pojďme již, no a lidi to hned opakovali. A teď byla střední část, v jeslích dřímá, Ježíšek, Hošíček jmenuje se Ježíšek. A tož to tak krásně stichilo, že celý ten kostel narvaný to tak krásně stichlo. A potom konec té písničky byl Chlapečku svatý, vítej nám, poslal tě na svět Pán Bůh sám. Chlapečku svatý, vítej nám, poslal tě na svět Pán Bůh sám. A když on si na ty lidi stoupil a ukázal to gestem, tak ten celý kostel to jak hrom zaznělo. A ty
To bylo prostě, ve mně to zůstalo a já jsem potom podobnou metodu používal, že jsem natvičoval mši z Andělské hory, anebo ty žalmy responsory. Přijdeme si dohromady teďka, prosím, ano? Tak ženský hlasí napřed, po dvě druhé zpívají a po třetí dohromady. Tak, prosím. Dneska je neděle Božího milosrdenství, tak se bude zpívat žalm o tomto Boží milosrdenství. Je to žalm 117, který obsahuje předpověď Kristova vzkříšení a odpověď zní: děkujte Hospodinu, neboť je dobrý, jeho milosrdenství trvá na věky. Tak já vám to přespívám. Vy to budete opakovat slabě, ale pěkně s chutí. Děkujte Hospodinu, neboť je dobrý, jeho milosrdenství trvá na věky. Tak nejtěžší je to jeho milosrdenství. Prosím. Jeho milosrdenství trvá na věky. Takzvaná synkopa. Trvá na věky. Je jeho milosrdenství trvá na věky.
natahujte. Na věky, to je jako smutné. Trvá na věky, tak to zpívejte, ještě jenom prosím. Jeho milosrdenství trvá na věky, to je ono, začátek. Děkujte Hospodinu, neboť je dobrý, vždycky nádech, mějte se. Děkujte Hospodinu, neboť je dobrý, prosím, a pak už to umíme. Děkujte Hospodinu, neboť je dobrý, jeho milosrdenství trvá na věky. Dobře. Zemče svaté si zopakujeme jenom ze sláva ten začátek, abyste nezačali moc silně. Sláva na výsostech Bohu a na zemi pokoj lidem dobré vůle. Dva. Chválíme tě. Hned zpívejte a slabučko, prosím. A na zemi pokoj lidem dobré vůle. Dva. Chválíme tě. Velebíme tě. Klaníme se ti. Oslavujeme tě. Skutí. Zdáváme ti díky pro tvou velikou slávu. Dobře, teď bych chtěl to. Ty, který snímáš hříchy světa. Prosím. Ty, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi. Ty, který sedíš po pravici. Prosím. Ty, který sedíš po pravici Otce, smiluj se nad námi. A potom ještě dám to, nebo ty jediný jsi svatý, Ježíši Kriste, se svatým duchem, se svatým duchem. Víte, tam jde zpívá jenom věnoty, má být duchem. Ještě jednou, se svatým duchem, ve slavě Boha Otce. A to ve taky zavčas. Se svatým duchem, ve slavě Boha, prosím. Se svatým duchem, ve slavě Boha Otce. Amen, hned skutí. Amen. Ještě jednou, prosím. Amen. A ještě závěr potom. Jděte ve jménu. Teďka se zpívá. Ještě se zpívá Aleluja. Jděte ve jménu, Páně. Aleluja, aleluja. To aleluja. Aleluja. Prosím. Aleluja, aleluja. A všechny krátké. Aleluja, aleluja. Ještě jednou prosím. Aleluja, aleluja. Vám teďka přespívám. Jděte ve jménu, Páně. Aleluja, aleluja. Bohu budíky. Aleluja, aleluja. A přesně to, bohu, bo je jedna nota a hu jsou dvě noty. Bohu díky, prosím, bohu díky, aleluja, aleluja. Teď to bylo správně, to ký musí být krátké. Bohu díky, a hned to jde dál, prosím, ještě jednou. Bohu díky, aleluja, aleluja. Protože když mluvíme teda o tom malém semináři kroměřickém, že tak z něho vyšlo hodně budoucích kněží. A vy jste tu myšlenku, že byste byl knězem našel tam, nebo už dřív? No, já jsem měl teď krásný příklad u nás ve farnosti. Pan farář s panem kapenem, že to byl jako otec se synem. A my jsme tam byli jako doma. A krásný příklad, po každé stránce. Takže mě to už tak jaksi inspirovalo k tomu. No a potom mě zajímala ta církevní hudba. Mluvilo se o tom gregoriánském chorálu, teď ty kněžské zpěvy.
Ovšem, nebylo to všechno dokonalé. Já jsem si myslel, že by to mohlo být krásnější. A když potom v semináři jsem slyšel, jak ten gregoriánský chorál správně vypadá, tak já jsem si vždycky, když jsem slyšel takový úpadkový zpěv, když se to odbavilo, vzpomínáte třeba tři pohřeby, zpělo, ale já jsem zkříšení a život. A říkal, já to nikdy tak zpívat nebudu. Já to budu zpívat dobře, krásně. A tak v semináři potom už to bylo jaksi samozřejmě. A když se ukázala ta perspektiva, že by se měl někdo tomu věnovat, tak já jsem potom zatoužil. A netušil jsem, že pan apostolský vizitátor mi tomu určí a seminář mi asi k tomu podá, pošli. A tak se to pomalu, tak se to naplnilo. A když jste se teda dostal do Říma, tak tam bylo možné studovat víc těch oborů jako hlavní, že? No ano, ten papežský ústav měl tři fakulty, bych řekl, tři oddělení. Jeden se věnoval gregoriánskému chorálu a to museli dělat všichni. Druhé oddělení bylo kompozice a to vlastně pokračování toho, další dva roky. A pak tam byl zvláštní předmět organo principale, kde byl hlavním předmětem varhany. A k přijímací zkoušce tam se žádalo už umět 15 kousků z gradu za Parnasu a 12 preludí a fux z temperovaného klavíru. A nebo koncert nějaký provést. Takže já jsem dělal vlastně varhany jako vedlejší předmět. To. Vy jste, oče, teda vystudoval vysokou školu církevní hudby a tam ta teda taky udělovala akademické stupně, že? Které to byly. Ano. Tak první ročník se toho gregoriánského chorálu je stupeň bakaláře. Když jsem udělal všechny zkoušky, tak byl bakaláře gregoriánského chorálu. Uh-huh. Druhý stupeň, druhý ročník potom byl licenciát. To už na základě toho mohl už učit vlastně. A třetí ročník bylo magisterium. To znamená, když udělal všechny zkoušky, napsal magistrální práci, ta byla uznána ta práce, tak byl prohlášen za magistra gregoriánského chorálu. To je vlastně obnova nebo udržení těch středověkých titulů. A dneska se už obnovují tituly. Ve světě jsou. Jsou magistři filozofie, nejenom magistři farmacie, nebo také magistři filozofie nebo jiných oborů. A u nás to byl zaveden licenciát z teologie, před doktorátem ještě licenciát. Čili vy jste získal ten magisteriát gregoriánského chorálu a potom jste se věnoval ještě kompozici. A pak já jsem se nemohl vrátit domů, nedovolili se vrátit domů, tak já jsem potom pokračoval v té kompozici. Dělal jsem si fugu a potom ještě to... Čili z toho jste získal další? No to je licenciát. Kdyby byl tam ještě toho roku zůstal, nešel na vojnu, tak jsem mohl udělat taky magisterium. Ale já jsem dal přednost tomu a nelituji toho. Slava nami, so zdem Bohu.
mi vezi, aleluja. Sejmě to prosím. Nebo vzdejme mu čest. No, vzdejme mu čest. Vzdejme mu čest, aleluja, aleluja. Já bych to čest ocenil. Vzdejme mu čest, vzdejme mu čest, aleluja, aleluja. Co musíš studovat, když já bych přišel na to právě. Tak musíme ještě hrát. Alleluia, na prvá se tvoja krásný, vrátíme se a zdejme mu čest, alleluia. Alleluia, vítězství slava od našemu Bohu, alleluia, nebo jeho soudy zobratíme. Zapomeňte na tu antifonu vždycky. Jak to zpěvujete už, abyste měli nachystaní a hned to nasadíte. Ono by to chtělo trošku dělat. Jeden z našich zpěváků říká, my to potřebujeme nechat zaležet jak tvarušky. Musí chvilku ležet, aby to bylo dobré a chutné. Tak to. Když spoče potom po skončení toho institutu, když by byla válka, tak jste se dostal do Anglie a tam jste taky něco pro ten zpěv mohl udělat, že? Pro ty naše vojáky. No, nás tam odešlo do Anglie 11 kněží z Říma. Kdo chtěl, nemusel jít na vojnu, ale kdo chtěl, tak toho odvedli. Já jsem to považoval za svou povinnost a když v 44. roce v červnu dobili Američané a Angličané Řím a brzy na to potom byla vyhlášena vyhlášený odvody, tak jsem se první přihlásil k těm odvodům. Já jsem to cítil jako povinnost pro to něco udělat. Už se museli jsme dost dlouho čekat, než nás přijali Angličané na loď. Mezitím jsem dělal pokračoval v té kompozici. A už nedokončil jsem to poslední rok, až po Vánocích jsme nastoupili. No a v Anglii napřed nás dlouho zkoumali, jestli jsme spolehliví, tak to byly takový koncentráky, ale milý koncentráky. Byli jsme s retardama prostě. Dvakrát. A pak nás pustili, tak jsme dělali napřed výcvik bez zbraně. Potom, když jsme tento výcvik skončili, tak potom jsme dělali zdravotnický kurz. V Chalkwellu, to bylo taková městečko lázeňské na břehu Temže ústí do oceánu. A bylo to velice milé a krásné tam. A když jsme udělali tento kurz, tak nás rozdělili na různá místa. Já jediný vlastně z toho kurzu jsem dělal tu zdravotnickou službu. A nebylo to lehké, ale bylo to krásné. A jedenkrát jsem jel pro léky do toho Chalkwellu,
a ten, ta ošetřovna byla v Shelfordu, blízko Cambridge. A když jsem se večer vrátil s těmi léky, tak doktor Vaněk, který dělal takového pobočníka tomu veliteli tábora, kapitánu Bibeňovi, Slovákovi, řekl, máš jít k Bibeňovi. Tak já jsem šel k Bibeňovi, sazil jsem kufry, hlásil jsem příchod a povídal, vy jste študoval muziku? A povídám, ano, ale posvátno, a to nevadí. My chceme těm Angličanům nějak dát na jeho svou vděčnost za to, jak se k nám krásně chovali a chovají. A tak v neděli uděláme takovou slavnost pro její děti. A vy nacvičíte dvě písničky do neděle. A povídám, pane kapitáne, to není možné, je úterý večer. Povídám, čo? Na vojně všechno musí jíst. Já vám nechám nastupit obě motorky a vy si můžete vybrat, koho chcete a kolik chcete a můžete jít dret od rána až do večera, ale v sobotu večer musí být dvě písničky hotové. Pak na druhý den ráno se přihlásil asi 30 chlapů, nemusel jsem nechat nastoupit, oni se přihlásili sami. Já jsem je přeskoušel a byly tam všechny hlasy obsažené. První tenor, druhý tenor, první bas, druhý bas, krásně, souměrně asi takto rozdělené. Tak já jsem si vzpomínal, jak jsme na gymnáziu začínali s tím ústním sborem v Septimě, jak jsme zpívali první píseň Boleráz od Pokorného, harmonizovaného, krásného, a druhou potom Ráznou, zase takovou Bodaj by váš mládenci čertě vzali. Tak jsme to zkoušeli, takhle ty hlasy, to bylo ve středu. Ve čtvrtek už jsme to dávali dohromady a v pátek už ten sbor nejel. A v sobotu jsme byli jedna rodina. Takže v neděli, ačkoliv tam byla nějaká sabotáž, poněž ten velitel, který se vrátil, tyhle té motoraty, byl žít podporučí všechny, nebyl nadšený tím, že to vede farář, jak on říkal. A když my jsme zpívali, tak mikrofony nešly. A jim se to zvládli i bez mikrofonu. Znělo to na celém hřišti, to Boleráz a to Bodaj by váš mládenci. A potom udělalo to takový průšvih do toho všeckého, víte, takový průlom, že ten sbor se udržel. Na druhý den se vrátil vedoucí osvěty, kapitán Wiesner, a ten, když to slyšel, jak jsme mu začali zpívat Jde domov můj, tak nadšený. A měli jsme na to dost času, tak jsme to zpívali jsme také při bohoslužbách a ve Verum od Mozarta, byli nacvičené. Čili ten sbor se nám udržel až do konce války potom? Krásně. A taky jsme se vrátili jako sbor domů. Ovšem, já už jsem potom doma si nepracoval v Praze, ale basista Timer, který teďka zpívá s Moravanem, ten to přebral a sjezdili s tím celou republiku. Thank you.
říkáte, s otcem i synem je zároveň, s otcem i synem je zároveň uctíván a oslavován. Teď tím, že se to zpívá leta, bez opravení, tak člověk si potom zvykne, tam je to tak zhrnout. Noce mi synem je zároveň uctívána oslavou. Můžete zpívat. Noce mi synem je zároveň uctíván a oslavován. Prosím. Noce mi synem je zároveň uctíván a oslavován. Pane je ústy proroků. Všichni si. Věřím jednu svatou, všeobecnou a pošlostou. Všeobecnou a poštolskou, všeobecnou, aby všeobecnou a poštolskou církev. Tak dobře na to přišli, protože říká to, věřím jednu svatou. Věřím jednu svatou, všeobecnou a poštolskou církev. Očekávám zvýšení. Aleluia.
ještě určitě, kdybychom měli vzpomenout, když jste tvořil teda ty nové nápěvy pro kněze, tak čím jste se třeba inspiroval, nebo jak, dejme tomu, pokud jde o zpěv té preface, že to je takový vyvážený zpěv těch 4 kadencí, to jste tvořil asi kde? Ještě v Andělské hoře? No, Andělské hoře. Došlo k tomu tak, že ten dialog jsem si udělal hned. Vám to nebudu ten chorálem začít. Prefaci jsem zkoušel chorálně, ale Pater Holík nebo Štíruš Bobrově, který dělal vlastně si ty věci, řekl, když zpíváte si dialog, tak si udělejte i prefaci svoji. A to mě vlastně přinutilo potom, že jsem musel na té prefaci, o té prefaci přemýšlet. A tak jedenkrát, jak jsem šel už s 3. 6. Rudné pod Pradem domů ke světle, tak jsem si to tak recitoval a tak mi to napadlo. A je tam patník u na začátku světle, tam takový výzkumný ústav, na tom patníku jsem si to zapsal, aby to nezapomněl. A ono se to nakonec nejde, že jako, je v tom jakýsi systém, a ovšem ten systém se naobjeví až potom. Čili to vzniklo tak spontánně, že to má prostě takovou symetrickou výstavbu, jsou tam určitý, jak se aplikují dvouslabičná, tříslabičná slova, čtyřslabičné slova, jak se dá aplikovat. To nemůžeme teďka probírat, to bylo co. Ale bohoslovstvu jsem to vždycky vysvětlil a musel se to každý naučit. A stačilo, když uměl těch 5-6 not. Od toho je to psáno v S-dur, S, F, G a V, ještě C k tomu horní a C spodní, aby veškerý notový materiál byl po ruce. Po Lidsku třeba těch takřka 20 let v Andělské hoře, to vypadá jako ztrátové, že? Ale přece se tam něco rodilo. Já jsem seznámil se životem trošku. A tam jsem přišel na to, jak je důležité pěstovat ten lidový zpěv. A předtím jsem fandil jenom zborovému zpěvu. To bylo, člověk to šruboval, jak mohl vysoko. A tam, když se musel stále stýkat s těmi lidmi a stále to bylo ty bohoslužby nedělní, tak já jsem ještě měl samozřejmě krásné. A když jsem tam měl taky svého bratra Jendu, který po válce přišel o zrak, jako 16letý kluk. No, u nás stála fronta tam vystrání 3 týdny, tak tam bylo rozbušek a granátů a mil. A on samozřejmě byl takový klučísko 16 let v tom vrtál a vybuchlo mu to. A právě ten den, kdy já jsem nastoupil na té ošetřovně, to bylo. Mám to říct, jakože. Maminka slyšela jedenkrát výbuch na dvoře, vyletěla na verandu a vidí ho v krvi a povídá, mami nevidí, tak od té doby nevidí. Tak dlouho se léčil, když já jsem se vrátil už z vojny po té demobilizaci, tak jsem ho našel v Uherském Hradišti, tak pořád zkoušel, jestli uvidí něco. Dává si ty ruce takhle, jestli aspoň stín těch prstů by zažil. Ale pan primář řekl, ne, to je, ty nervy odumřely, ten nervový zrakový, a to není, to je, a pan doktor, musím byl tady ten volomoucí, ten oční lékař. Vejdovský, ten říkal, to jenom zázrakem vyšlo. A to, že on neviděl, to jsem používal potom jako výklad, když jsem učil lidi, děti o milosti posvěcující. Že milost posvěcující je vlastně účast na životě Božím a ta člověka uschopňuje, aby jedenkrát, až přijde na věčnost, byl schopen Boha vidět a Boha mít, čili aby mu dal ta milost posvěcující nebe. A tak jim to vždycky znázorňují. My jsme šli s bratrem třeba do Pusté Rudné nebo do Suché Rudné na mši svatého večeru, teda odpoledne. On chodil hrávat na harmoniu. Šli jsme po poli a tam uprostřed poli byla rozkvětlá třešeň, to bylo jak tichice. Oba dva jsme se té třešni blížili, oba dva jsme se na ně dívali a jeden z nás ji viděl, protože měl zdravé oči, a jeden z nás, ačkoliv měl oči otevřené, byl ve tmě. Tak toho jsem používal jako obrazu k tomu, aby někdo pochopil, že když přijde na věčnost, tak musí mít milost posvěcující. Ta ho uschopní, aby Boha viděl a měl. Aby z toho blažený, jestli je krásný Boží. A když někdo o tu milost Boží nedbá, nestojí a skutečně si zaviní, že přijde na věčnost bez milosti posvěcující, tak vlastně nebude schopen Boha vidět. A to je vlastně to neštěstí, zavření věčnost bez Boha. Tak jako nebe je věčnost s Pánem Bohem. A děcka to myslím pochopili.
se prefací, tak já jsem se snažil, aby to bylo gradací. Každá další věta by byla o stupeň výš. A potom preface vlastně už má potom pátý stupeň. Na rozdíl od gregoriánského chorálu, tam je to vybudováno všechno mezi tónem G a C. To je zbytek stupnice. G a C. Ještě my to máme sice trošku výš, ale máme to první, třetí a pátý stupeň. Ra, ra, ra. A chorál má. La, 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 la. Pravdě, verení, umerius, umede, kume, salutare. A tak dále. Ještě my to máme vybudováno prostě mezi pěti stupni. Já vezmu to. První stupeň. Ten začátek začíná od prvního stupně, prosím. Já zpívám. Pán s vámi, my s tebou, druhý stupeň. Z hůru srdce, máme je u pána. Už až na třetí, teďka čtvrtý stupeň. Zdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. Víte? Správně je to důstojné a... Důstojné a dvě to, dva tony vedle sebe. A dolů. Ještě jednou prosím. Důstojné a spravedlivé. Když se zpívalo důstojné a... Tak to musíme opravit, aby bylo stejné. A tady ještě v Bystřici mají ještě takový ze starých dob, takový zvyk. Tam bylo spravedlivé. Oni zpívali spravedlivé. Tak prosím přesně spravedlivé. Je to důstojné. Je to důstojné a spravedlivé. Ještě já prosím celé, ano? První a druhý stupeň. Pán s vámi. I s tebou. I s tebou. Pán s vámi. I s tebou. Z hůru srdce. Máme je u pána. Dávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. A ty říkáš na pátý stupeň a dokonce na šestý. Pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky. Pane svatý Otče, všemohoucí věčný Bože, skrze našeho Pána Ježíše Krista. A ty závěr, prosím. Bez ústání voláme. Svatý. Ne, to musíte. Bez ústání voláme. Svatý. Svatý. Svatý Pán Bůh zástupů. Nebe i země. Je takto. Slaví, ví, ví. Správně. Víte, tam je ta druhá doba jenom a odech. Ještě krát nebe i země. Pak to zpíváme ještě krát celé. A víte, pozor, taky to se sníží. To nebe i země tam se utíká. Všechno zachovat ty osmičky musí být stejné. Nebe i země. Nebe i země jsou plný tvé slaví. Na výsostech. To jste povolí, když ho prosím na výsostech. Na výsostech. Bože mladý, jen přichází. Věděnu pádě, hosana na výsostech. Ještě krát celé, prosím, ano? Abychom to měli dobře zařídit. Bez ústání voláme, svatý, svatý, svatý Pán Bůh zástupů. Nebe i země jsou velké zlávy, hosana na výsostech. Bože mladý, jen přichází.
vámi. I se vás. Z hůru srdce. Máme je u nás. Zdávejme díky Bohu našemu Otci. Je důstojné a spravedlivé. Pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné. Abychom ti, Bože, vždycky a všude vzdávali díky, abychom tě chválili a oslavovali, zvláště nyní o Velikonoci, vždyť naše velikonoční oběd je tvůj Kristus. On je ten beránek, který byl zabit za hříchy světa a svou smrtí naši smrt přemohl a svým vzkříšením obnovil život. Skrze něho vstoupila do světa tvá radost a celý vesmír a mocné zástupy andělů zpívají píseň o tvé slávě a bez ustání volají. Slávy, slávy. Pokorně prosíme, posvěť svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého syna, našeho pána Ježíše Krista, neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učedníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni, toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věků. Amen. Modleme se, jak nás naučil náš Pán Ježíš Kristus. Otče náš, jenství na nebesí, posvěd se jméno tvé, přikrá. Amen.
A oči byste teda to svý vzdělání, který jste získal, mohl zužitkovat teda v olomouckém semináři hned po válce, že potom při jeho obnově a potom ještě znovu v Litoměřicích, že? A jak tam vlastně skončila ta vaše dráha profesorská? No, velice brzy, tak dva roky, když tady docházel seminář, tak jsem dojížděl do Litoměřic. Učil jsem tady dva roky, ještě ty poslední dva roky, a taky jsem dojížděl do Litoměřic. Vždycky za 14 dní a měl jsem 2 hodiny za sebou v každém ročníku. A potom ten poslední rok, co jsem tam byl v 85. roku, tak to jsem už byl jenom v Litoměřicích. Já jsem tam zůstával, jediný jsme měli vždycky při svatou v katedrále, před toho byla, katedrálou byla zkouška. A zpočátku se ti chlapci tomu vyhýbali, těm zkouškám. A tvrdili, my chceme mít v nedělu volno, my chceme mít prostě volno. A já jsem je tenkrát trošku si říkal, vy jste budoucí katoličtí kněží, vy jste konstituce liturgické, tam máte napsáno, že mše svatá, nedělní, to je vrchol celého týdne, vrchol vaší činnosti a zdroj, ze kterého všechno čerpáte, a vy chcete mít volno a prostě tam sedět, jako nezúčastný člověk, někde v koutě nebo takhle. Když tady máte možnost krásně se na to připravit a tam, že svatá si to zaslouží. Já jsem říkal, to není největší věc na naší planetě, to je vůbec největší věc ve vesmíru, když můžeme Kristovu oběť věčnosti stáhnout cel mezi nás a teďka svými krásnými hlasy a celým svým srdcem a duší tomu přispět. Pomohlo to, potom chodívali na to. No tak já jsem si tam druhý ročník začal budovat mužský sbor, to je z bohoslovců. A jak jsem tam byl ten třetí ročník, tak to jsme mývali už potom pravidelné zkoušky. Pan rektor sice nerad, ale potom to přece jenom dovolil, já jsem mu to vysvětlil, že to je práce, to není nějaká zábava tohleto. A tak jsme mývali v pondělí po večeři první tenory zkoušku, skoro hodinu to bylo. V úterý druhý tenory, ve středu bývalo domácí kino, ve čtvrtek byly první basy, v pátek druhý basy a v sobotu mi pan rektor dovolil z doby studia 2 hodiny. Tak jsme intenzivně pracovali, já jsem zbor se vybudoval krásně, no ale pak přišla tady ta věc. Chtěli po mně, abych s tím zborem chodil zpívat na ty kněžské politické schůze a já jsem to odmítl. Já jsem tomu, kdo mě to žádal, řekl, že bych to mohl udělat ze 2 důvodů, buď ze strachu, anebo z oportunismu. A to nejsou pro mě motivy, pro které já bych to dělal. Já to dělat nemůžu, já bych si před ty chlapce být nemohl stopnout. No tak to prošlo, ale potom byla oslava 30. výročí osvobození a to byla fakultní oslava. A to jsem řekl, že to fakultní oslava, budeme zpívat, je to naše věc, ale já si zvolím sbory, které uznám za hodné. A tak jsme zpívali Smetanův sbor slavnostní, sláva tobě velký slávy synu, který složil Smetana odhalení pomníků Havlíčkovi. A potom jsme zpívali od Josefa Bohuslava Felstra píseň o svatém Vojtěchu, kterou naslova Lebedová. Přijď oče biskupy a rukama svých synů pracuj dál na své věnici. Takže to se vztahovalo přímo na budoucí práci našich bohoslovců jako kněží. A já jsem se vždycky na bohoslovce díval jako na budoucí kněze. Já tak se k ním taky mluvil a s nimi takhle pracoval. Z toho pohledu budoucího kněze. A na závěr jsme zpívali potom tu modlitbu umírajícího Konstantina Cyrila za církev a vlast. Kterou jsem si složil v 69. roce, když byl výročí svatého Cyrila. No tak nastoupili jsme 3 řady, 68 bohoslovců, byla nádherný pohled na ně, v tom sále v rezidence velkém. Odpívali jsme první zbor, pak byla přednáška. A ta přednáška asi se na bohoslovce nepůsobila dobře nebo nějak nenadchla je. Když ta přednáška skončila, tak bylo ticho. Začali tleskat jenom ti hosté v prvních řadách, tak vzniklo takové trošku napětí. Tak my jsme znovu nastoupili a ohlásili jsme, prostě já jsem ohlásil ty sbory, které budou. A teďka jsem cítil povinnost prostě k těm sborům něco říct. Až to nebyly sbory tak jenom, to byly programové sbory o budoucí práci našich bohoslovců, budoucích kněží. A tak jsem jim řekl asi toto. Že my v takových vážných chvíli, jako teďka, vzpomínáme. Do budoucna se dívat nemůžeme, tak se díváme zpátky, ale nejenom 30 roků. My se díváme dál, my se díváme 1000 roků zpátky, až k svatému Vojtěchu a svatému Václavu a 1000 roků a 11 roků zpátky až k svatému Cyrilu a Metodějovi. A ta mládež za mnou, stojí těch 68 chlapců jako sosní, to se cítí duchovními syny svatého Cyrila a Metodeje a
cítí se volání vstoupit do té brázdy, kterou oni začali orat v srdci národa, aby tam pěstovali ty duchovní, morální a umělecké hodnoty, kulturní hodnoty, které tvoří národ národem. A teď jsem se k němu přímo obrátil a řekl jsem jim, bude to těžká práce, ale všechno vám bude k tomu napomáhat, i ta krása naší přírody. Teď se právě, bylo to 6. května, nebo 5. května, všechno rozkvetlé a my to zpíváme v naší hymně. Sadě skví se jara květ, zemský ráj to na pohled. Čili ta krása té přírody, to má být obrazem toho, co máte pěstovat tu krásu v sobě a v těch, kteří vám budou svěřeni. Potom v té naší hymně dál je řečeno, že voda hučí po lučinách, vody šumí po skalinách. To je vlastně symbol svatého křtu. Vanutí ducha svatého a voda tekoucí, to je vlastně křestní voda. A to bude vaše budoucí práce. A tak se nebojte toho a dejte se do toho celým srdcem. A podaří se vám to, když si zachováte čistý kněžský život a rovný charakter. Pak jsem dal akord a zpívali jsme první sbor, druhý sbor. A když skončil to amen, potom po té modlitbě svatého Cyrila, tak byl velký potlesk, spontánní takový. No tak nakonec se to jaksi takhle zkvalifikovalo jako provokace. A po prázdninách mě pan děkan napsal, že mě musí sdělit smutnou zprávu, že mi byla odňata venia docentu, to znamená dovolení učit, a že mě nezbývá už neď buď do důchodu, nebo do důchodu, anebo do duchovní zprávy. Já se přijdu domluvit. A když já jsem tam přišel, tak on mi pošušká ducha, že vlastně ta příčina toho byla ten projev. A pan tak prostě se mi nezastal. Jsem žádný nechtěl zastat. Já jsem přece nic špatného neudělal. A tak kámen úrazu byl v tom, že oni chtěli po mně, aby já dobrovolně z fakulty odešel, potichu. Já jsem řekl, pane děkane, to já neudělám nikdy. Já mám smlouvu, já mám povinnost bohoslovce učit a když budu muset, tak až na řádnou výpověď. A tak na tu výpověď jsem čekal potom celý rok. A napřed to zkoušeli přes pana biskupa našeho z ministerstva, takže mi dají plný souhlas, když půjdu dobrovolně z fakulty. Já jsem řekl panu biskupovi, otče biskupe, když vy mě někam pošlete, ale to mě tam musíte poslat vy, tak já tam půjdu okamžitě. Ale na váš rozkaz, nebo příklad, nebo na vaše přání. A to nechtěl udělat. A tak já nezbývám, já mám smlouvu, já musím podle té smlouvy se držet. Dostal bys plné souhlas, a pan teď takový Čechrová, něco za něco. Takže mě toho souhlas mohl Jánko za týden vzít, protože na to není žádný zákon. Uvaž, že když tedy nepůjdeš dobrovolně, tak v životě žádný souhlas nedostaneš. To, že mě vzali veniam do centra, jsem pokládal za křivdu, nespravedlnost a toto taky pokládám za křivdu. Thank you.
beránku boží, který snímá hříchy světa, takhle, víte. Tak jsem jim potom vyložil, že když voláme beránku božímu, tak to musíme prosit, nemu proč, beránku boží, smiluj se nad námi, ne? Upělivě. A když to vyklidnete tu melodii, to je ta upělivost. Teď se mi vykládá, jak mají krásný odmalovaný kostel, klenba úžasná. A my teďka tu klenbu musíme naplnit tou melodii. Je tak vyklidnete. Dali si říct, to bylo tak krásné, když ti chlapi potom, oni se tam vždycky v tom vzadu pod chorem zhromáždí, nechce jít dopředu. A tak jsem tam na ně tak apeloval a sluši to zjemnili a bylo to opravdu. Ovšem, když se mi to ukazoval, jak ho neukazujete, tak ono potom tam něco povolí. Takže vám to teď budu ukazovat, prosím. Ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři Beránkově. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni je slovo a má duše bude tvé. Tělo Kristovo, ať je zachováno. Je mi to líto, že se tak ta výuka přerušila, protože ta práce byla velice krásná, hlavně s tím sborem také. Když ti chlapci začali ty sbory dávat dohromady jednotlivé hlasy a budovat tu skladbu takovou, tak to mělo na ně ohromné účinek. Takže v tu sobotu, když se šlo ze zpěvu, museli potichu, protože ještě bylo studium, ale to v nich hrálo, v těch chlapcích. A když jsme potom zaspívali to umučení Kristova, ten cyklus mužských sborů v kostele, ve veřejném v kostele, sami si to všechno provedli tím řečí mezi tím, tak jeden ten prvoličář říkal, ani se mi dom nechce. Tak to je. Takže když se upustí od tohoto budování takového toho tělesa, které umělecky stvárňuje ty věci, takže upadá ten zájem o zpěv. A tady teďka na těch věcí, je to otrava prostě. A žádné tomu nevěnuje žádnou prostě péči nebo prostě takovou tu starost, aby to mělo, prostě aby to vedlo k tomu formování, které každý dnes potřebuje, protože nespívá sám, musí také rozumět lidovému zpěvu a musí mu záležit, aby to bylo krásné a musí mít názor, aby to byl posoudit, je to dobré, není to dobré, je to správně, není to správné. Sám to dělat nemusí, ale musí zatím stát. Víš, by to místo nedělal Regen Skoli nebo Varáník, ale on vždycky musí dávat najevo, že to není věc Varáníka, to je věc jeho. On je za všechno zodpovědný. Tam je to ty instrukci muzikám, sákám, za co všechno v kostele je zodpovědný kněz. A musí mu na tom záležet. A musí to udělat sám, anebo stát za tím, který to dělá. Aby to mělo tu pravou úroveň. Čili to by byl takový vzkaz a doporučení teda kněžím, už duchovní správě, co teda by měli pro ten rozvoj liturgické hudby teda udělat. To je správně, co říkáte. A to, ono se vlastně, je to v těch kněžských schůzích jako zabudováno to programu, že by měl být na každé kněžské schůzi věnován nějaký čas tomu nácviku těch kněžských zpěvů. Ovšem zase záleží na tom, kdo to dělá.
A když se mu to rozstředí ti referenti a se vlastně referent sám tím nehořím, anebo nerozumí to, nebo nemá tu schopnost, aby to podal tak, aby to v těch knižích zbudilo prostě zájem, tak potom to upadá, anebo to odbavilo. Mně se stalo, když jsem tady v Olomouci, když si cvičil tu latinskou mši, my samoudy, to jsme všechno probrali, tak se to prodloužilo trošičku. Ale nebyl ještě poledne, už se blíž, oni vždycky končívali před poledne. Tak pan děkan, který už je neboští, říkal, a nechme toho už a pojďme k obědu. Ale byli zase druzí, říkali, ne, dodělejme to. Takže jsem to neprohrál. Takže doufujeme, že do budoucna, že se bude pro liturgickou hrdu něco no, dělat a že to... Modlíme se za to, abychom měli arcibiskupa, který bude mít pro toto smysl, správný katolický smysl. Aby se o to postaral, aby v Olomouci byl seminář a dobrá výchova. Po každé stránce, tedy i hudební výchova. A ještě krásnější by bylo ještě k tomu, kdyby tady časem se mohla zřídit hudební škola pro varhaníky a pro regenskoly a pro zpěváky. Taková jakoby škola kantorů, ale to byla vlastně hudební škola, která by pěstovala církevní hudbu, ale na opravdové umělecké úrovni, aby tam byli vynikající profesoři, učitele a aby tam byl taky spirituál, který by vedl duchovní život, aby prostě ti lidé nebyli jenom muzikanti, nebyli, aby to byli duchovní lidé. Muzikanti a duchovní lidé. A to by znalo potom prostě epochální obrodu naší vlasti, naší Moravy.